Takže ahoj, já vás zdravím ještě jednou u dalšího videa. Jo, dneska jsem zase v Dukovanech, takže točím takhle 3 videjka tady. Takže prakticky podám opakuju stejnou větu. Takový, co by vás mohlo zajímat, nebo aspoň co mě napadá, protože vím, že vás, nebo pár lidí psalo, že vás baví tady ty komentované videa, nebo jestli tomu mám říkat podcast, já nevím. Jo, já to jako podcast nenazývám, ale OK, to je na vás. Nazvěte si to, jak chcete, každej. Co se týká mojí práce, tak co já mám třeba rád. Jo, co třeba vás zajímá, tak vás zajímá třeba, co dělám o pauzu. Tak o pauzu buď spím, jo, prostě většinou ležím, jo, ale tak jako na oko, jo, prostě ležím, spím. Tady, co máte dělat, jo? Ležíte, spíte, nebo jim. To taky občas dělám. Nebo točím pro vás videjka, nebo s váma streamuju, že jo, snažím se nějaký liveku občas. Dál, co vlastně dělám o pauzu, tak třeba, když nemám napočítanou tržbu, protože jsou kolegové, kteří když chodí odevzdávat tržbu, tak nazbírají nějaký množství tržby a pak jdou k automatu, tam máme automat na tržbu. Tam házíme mince, papírovky a tohleto, papírový peníze. Tak jdou a prostě bez hlavy to tam házejí, jo. Já to rád nemám, protože se přepočítáte, seknete. Já mám rád přehled o těch mincích, který mám u sebe. O té tržbě mám rád, prostě mám nějaký základ u sebe vždycky, s kterým hospodařím a pak z toho odvádím tržbu, co nazbírám od lidí a tak, jo. Takže já mám vždycky nějaký finanční obnos, má každý řidič u sebe. Jo, s kterým hospodaří, který pak sypeme tady do kasičky a tak. Jo, to jsou takovýhle věci, které prostě máme, tak. Ze začátku, když jsem nastupoval, tak mi firma dala do začátku 200. Jo, dvě stovky mi dala prostě, abych si to rozměnil, mi to rozměnili na drobný. Jo, já jsem teda ze svýho jsem si tam přihodil nějaký peníze, to je zase, hele. To je moje dobrá vůle, jsem si vzal víc, prostě využil jsem svoje peníze, rozměnil jsem si to. Využít tady tu možnost můžete, nemusíte, můžete si tam dát svoje peníze, pak v tom případě, kdybyste ukončili pracovní poměr u firmy, tak ten finanční obnos, který vám firma dala, abyste měli tržbu, tak ten jim zase musíte vrátit, jo. Mně třeba v Mostě dali 500, jo, takže já jsem jim zase 500 vrátil zpátky, jo, protože mi firma dala, abych měl do začátku. Takže většinou dělám tržbu, nebo se procházím, když je kam, jo, tady v Dukovanech třeba chodím kolem Dukovan, tady projít prostě chodím, dá se říct, jak bludný Holanděn tady po areálu, někam tady jdu vždycky, takový okruh tady mám, který dělám, čau, který dělám. No, za další, co třeba dělám, tak je třeba úklid vozu. Jo, úklid vozu, jo, kdy prostě fyzicky fakt vemu koště, zametu, vytřu. Jo, to dělám často. To fakt dělám často, že prostě vemu mop, nejdřív vemu ta koště, zametu, nebo si uklidím autobus, palubku, prach. Jo, prostě jsem na to háklivý, jo. Víte, já vám to ukážu. Tak, protože ty videa točím na mobil, tak musím vždycky zastavit videjko, když to mám otočený na sebe, zastavit videjko, otočit, pak to sesumírovat. Jo, tak prostě vemu prostě fyzicky fakt. Mám tady hadr, jo, takže prostě vemu prach, tak to prostě takhle utřete, tady odtaď to utřete, já to vemu nahrubou rukou, jo, tady z těch partí ten prach, tady ten prach, jo, tady taky z té kasičky třeba ten prach, jo, kdy to prostě takhle jenom stáhnete, jo, tady se taky hodně práší, tady se třeba hodně práší, jo, dál. Dál, tady ty partie, že jo, tady se taky hodně práší, jo, prostě je to přece jenom, jo, kamerku tu tady mám normálně připevněnou, jo, pak co vemu, tak koště, tak samozřejmě pracoviště, řidiče, že jo, si musíte taky trošku jako uklidit, že jo, tady u cestujících zamíst, jo, já jsem to třeba ještě nedělal, jo, takže tady zametete, jo, tady uklidíte, že jo, dveřní prostor, že jo, tady mám ještě bordel s košičkou, takže ten pak musím vyníst, jo. Takže
občas se tady zjeví jízdenka, jo, tady ze zádu prostě uklidíte, že jo, projdete takhle ten autobus, jestli tady někdo něco nenechal třeba, bylo mi tady nechali peněženku, to jsem vůbec nevěděl, to jsem byl lempl, neprocházel jsem to, většinou to procházím po každý jízdě, jo, dál co tady třeba, no a pak když už to mám zametený, tak vemu mop a vytřu to, aby ten autobus byl prostě čistý. Jo, vidíte, tady mám koště, Intura má tady dole vlastně kufry, Intura má dole kufry, tím pádem takový zavazadlový prostory, dá se říct, nebo odkládací, jak tam máme mop, jo, takže nemusím mít čistící prostředky a vytírám, no. Jo, takže pak tady prostě uklidíte takhle nahrubo, jo, normálně mám na to hadr, já to pak vemu hadrem. Jo, co třeba pak dělám, tak když si třeba ráno, když přijdu ke kase, jo, tak vlastně zároveň si zkontroluji třeba, co jedu, jo, takže si třeba potom takhle tisknu. Ráno vlastně se přihlásím do turnusu, jo, a tady si takhle prostě vytisknu, co jedu, jo, takže tohle je celý můj třeba dnešní turnus, začínal jsem v 5.35, garáží, jel jsem z garáží na počáteční, takže Marie Majerové, pak jsem jel 23 z Třebíče do Dukovan, teď pojedu 10.45 z Dukovan do Třebíče, pak pojedu, to jedu tuším do Boroviny, z Boroviny jedu Třebíč Borovina Ikom Transport na garáž, pak pojedu tady 250, 12.45 do Třebíč, do Jihlavy na autobusák, takový zrychlený spoj, tady ten spoj jezdí jenom v pátek, pak pojedu zpátky, no a končím, jo, konec turnusu 15.08, takže ve finále možná později, jo, určitě bude zpoždění, jo, to je třeba věc, která se děje, další věc třeba, jsme si mohli ukázat, jo, takhle třeba, takhle je kasička, jo, třeba, jak, jo, takže tady kasičku znáte, že jo, tady máte nějaký ten palubní počítač, dá se říct tu kasičku, jo, sem dáváte prachy, tady máme klíček, jo, to asi není nic tajného, jo, to asi, jako, když vidíte, nastupujete, tak víte, kam ten řidič asi ty peníze dává, jo, tady pak máte takhle, takže můžete zaplatit platební kartou u ikomu, nebo přiložíte čárový kód, který když máte jízdenku, tak tady dole má takový čárový kód, sem přijdete, jo, uděláte ťuk, a se vám to tady načte, vy to pak vidíte. Jo, takže tak. Občas jsou s tím problémy, nevím, co se tam děje, protože jak ty lidi mají zmuchaný, jak to nechce moc brát ten kód. Dál třeba, co tady máme, tak takhle je to dobrý, tak když to zavřu, tak to odklopím. Jo, když měníme pásku, tak já mám tady třeba dva kotoučky u sebe vždycky, máme na to dostatek pásky. Jo, tohleto množství by třeba stačilo i dneska. Jo, ale třeba názorně si můžeme třeba ukázat. Jo, názorně si můžeme třeba ukázat, jak ten kotouček vyměnit v té kase. To třeba hodně nových kolegů by třeba já dověděl, jak se to mění. Tak. Jo, tady se podíváte do kotoučku, tady máte takovouhle bílou pásku. Jo, takovou bílou páčku. Tohle tu. Tu zmáčknete, tím pádem tady ten odřezávač se vám vlastně jakoby úplně odklopíte, jo, takže jsme odklopili tady ten odřezávač, tohle to je odřezávač, teď to je důležitý, tak pásku můžete vyjmout, teď tak normálně uchopíte, vemete, jo, teď se mi to trošku rozjelo, tak já ji položím sem a otočím to ještě na sebe, jo? Tak, měníme pořád tu pásku, takže tady vidíte takhle ten kotouček, tady je takhle, on by to takhle nemělo být správně. Jo, tady máte takovou dířku, tady máte takhle ze spoda koneček, ten koneček zatlačíte, jo, tlačím na koneček, zatlačíte, máte takhle, odendáte, musíte si to hodně pamatovat, jo? Tak, zdířku vyměníte, jo, tak zbydou vám takhle, vám zbyde páska a dva konečky.
A jak to bude vidět, tak jak to tam dát. Jo? Takhle máte dva konečky. To odklopíte, jo, pásku vyměníte. Tady ta je nová, tak já ji tam teda ještě nechám. Jo, já si pak vyměním. Do její hlavy to bude stačit. Tak to tolik lidí určitě nepojede, kdyby náhodou nestačila, tak... Tak to. Jo, protože zase šetříme trošku lesy. Jo, takže pásku. Takže budete dostanete nový kotouček. Jo, nový kotouček. Tak, teď to máte takhle. Jo, představte si, že tam máme nový kotouček. Jinak, vydržte. Tak. Jo, ale mám úplně novou pásku. Ono se nic nestane, já tam pak vrátím tu starou. Jo, takhle je nová páska. Takže odchlípneme si zase konec. Takhle, to stačí. Bohatě to stačí. Teď, co si vezmete? Vezmete si tuhle tu dlouhou část. Tu prostrčíte tady tím otvorem. Takhle. Budete to tam držet. Jo, vyjde vám. Takhle držíte koneček. Pořád na to musíte tlačit, on se to ukazuje strašně špatně. Jo, když tam mám tu pásku. A ji zkusím chvilku držet pod vodu jednu, to mě udělal obráceně. Držte. No, strašně blbě se to natáčí, jo. Tak, páska. Tady máte koneček. Takhle musíte, na ten musíte tlačit. Vám to takhle vystouplo. Teď vemete puntíka, dáte ho tam takhle, aby vám to lícovalo, takhle s ním otočíte a pustíte to, jo, on by to mělo držet, tak teď vám to nějakým stylem drží, tak takhle vám to drží, no teď vezmete ten kotouček, tak držte. Takže takhle vy nějak máte zasazenou tu špulku, ten kotouček. Takže takhle držím tu špulku, teď ji tam trošičku odmotáte, trošičku, ne moc. Jo, trošičku. Špulku vydržte, já to musím jenom upravit trošičku. Vydržte. Tak. Vydržte, ono to trošku složitější s tím natáčením. Takhle držím tu špulku, takhle ji tam brzím. Pražte ji tam. Důležitý je, aby to bylo takhle. Jo, abyste tohle to měli nahoře. Teď vlastně přijdete, zastvaknete ten ořezávač. Automaticky vám to ořízne, máte vyměněnou takhle pásku. Jo, pak to vemete. Takhle to zavřete a máte vyměněnou pásku. Jo, to je třeba zároveň, jak se mění páska. Jo, tohle to pak vemete, vyhodíte. Jo, pojďte tady ke karkulce, dozadu. Záleží, kde máte košíček, já ho mám tady vzadu, takže otevřeme karkulku. Karkulce do košíčku a pojďme zpátky. Jo, takže to je asi třeba, jak se mění páska. Víc vám toho asi ukázat není co, protože nemám úplně co. Jo. Ještě mě čeká teda já to mám třeba zhasnutý. Vám ukážu, co mě vlastně dneska čeká, takže jak říkám. Mám tady dneska 23, je pátek. Takže Marie Majerové jsem je v 5.45 do Dukovan. Z Dukovan teď pojedu 10.45 do Boroviny v 11.30. A protože je pátek, tak jedu v Jihlavu. Jo, musíte hlavně sledovat tady ty časy, to je tady ten spojezdí třeba od pondělí do čtvrtka. Jo, tady ten taky, tady ten jenom pracovní dny. Tak. Už tady mám i stasky na příští, na další dny. Jo, takže mám tady na zejtřek, na sobotu, ranní dukovanskou trojku, takže dáme vlodíček.
pak mám tady hned na pondělí, na sváteček, svátek práce, budeme slavit prací, linku 441, takže taky další vlog bude, nevím kdy. A pak tady mám už rovnou i na úterý, 2.5. linku 17 a linku 520 do Sudic. Jo, tu už tam videjka máte, takže to už víc točit nebudeme. Jsme byli jak blázni. No a to je vlastně to, co tady vlastně řidič dělá většinou, no. Pak na konci všech ty zavřete autobus, balíte věcičky a jdete domů. No a další jde znova a znova a znova. Takže to je asi nějak takhle od té práce řidiče autobusu, no. Co vlastně provádíte, dáme si třeba i nějaký nástup, uvidíme, jak nám to půjde všechno. Já si myslím, že ono to půjde. Takže já doufám, že se vám tohoto aspoň trochu líbilo. Nějakým stylem, úplně nevím, co bych vám ještě ukázal, jo. Prostě. No, víc toho tady není na ukázání asi. No to je tak celý, co prostě o těch pauzách děláme, no. A pak vám tady točím ty svoje krávoviny. Takže já vám děkuji za zhlídnutí. No, mějte se hezky. A zase někdy se uvidíme. Takže ahoj.